Zdravíčko dámy a páni, vítejte na sobotním, je dneska sobota? Ne, dneska je pondělí do prdele, dneska je pondělí. Trošku mi ten čas jinak ubíhá, že jsou prázdniny, každopádně se nám to chýlí ke konci. Takže už se blížíme do takových těch posledních night shows, které tady předvádím každý večer víceméně. Až na pár výjimek. A dneska jsem se rozhodl, že se zahraju hru, která se jmenuje What Remains of Edith Finch. Není to Finchomrt z prciček, ale je to vlastně holka. Já vám ještě tak nějak nastíním, o co v té hře vůbec jde. Já si to pravděpodobně tu rovnou zapnu. Se pak nezdržujeme. Každopádně, o co v té hře jde? Ale nebude to až tak moc hororovka, ale bude to mít super story. Bude to mít super story. A o co v té hře teda jde? A jak vám to tak nějak nastínil, tak vy jste vlastně žena, Edith Finchová, která je poslední žijící z nějakého rodu. Nějakého hodně známého rodu, který už má prostě dlouhou historii a je proslaven vlastně tím, že nějak náhle vymírá ten rod prostě, nebo vždycky nějak náhle umřou, že jo. A bere se to jako nehoda a je to vždycky racionálně vysvětlený. Ale tady paní Edith Finchová má takový pocit nejistoty a prostě má strach, že to s ní dopadne špatně. Nicméně je to takové, je tyhle hra takové společnosti, která se jmenuje Giant Sparrow. A je to prostě něco jinačího, Takže uvidíme, co z toho vyklube. Rozhodně to vyzkoušíme. Takže to bude stát za to. A dáme se do toho. Já si ještě něco malinko přehodím v jedné pičovince. Dejte mi malinkou vteřinku. I'll fix it as fast as is possible. Tak. Jo, nechal jsem si to tady, akorát to mám teďka trošku jinak pořešený. Tak jo, dáme se do toho, každopádně je to anglicky, takže budeme se zapojit naše malé mozky o prázdninách. Let's go! Takže Edith Finchová, tady je nás journal, náš deníček, takže se do toho dáme. Je to potichu, že? Oh, teďka jsme se pomocí nějakého našeho deníčku dostali právě do nějakého místa, o kterém tady Edith píše. A já si tady musím ještě něco poladit. Není na to, když všechno vyladíš do topu, že? A tady nejsou titulky nikde? Nemáme titulky nikde. Proč tady nejsou titulky nikde? Haló? A potřebujeme titulky, sakra. Já to jako nepoznám podle toho hlasu. Tak to je fakt super. No prdele. Proč? To je recycle. Reticle. Ne, to musí být audio. Proč to tady není nikde? To je možná problém. Nicméně, dostali jsme se na tohleto místo. Dobrý, je to tady, v pohodě. Zbydlal jsem tady do svých 11, ale... Tyve, co toto je? Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Takže tady jsou prostě různé účty,
které jsou třeba až 7 let starý. A je na nich psáno, že to jsou urgenty. Noutra. Ohoho, na piráta. Na piráta čete. No transparenting. Nesmíme tady nic dokumentovat. In her will, my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Že máme klíč, který nevíme, co odemyká. Maybe she thought I'd know. Or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Možná si myslela, že to vím, anebo si jenom myslela, že mě právě ten klíč přivede zpátky. Tak tady máme možnost jít dvouma cestama, kudma se vydáme, čete. A právě tady je to do Finch, to je asi nějaký naše sídlo. Můžeme jít dolů, pojďme se dolů do lesika. To je pěkný to tady je. To se zdá, že asi nemůže, hele, to je nějaký leták. Missing. Milton Finch, no no. A to je právě to, o čem jsem mluvil. To je právě to, o čem jsem mluvil. Even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. Teďka mám hodně otázek a jediné, co mě může přinést odpovědi, je tenhle ten dům. Myslel jsem, že se semka nikdy nevrátím po tom všem, ale stejně jsme tady zase. The woods around the house have always been uncomfortably silent. As if they're about to say something, but never do. Takže lesy okolo domu byly vždycky potichu, nebo byly prostě tichý. A možná se snažili něco říct. Adamíku, čus čus, zdravíčko. Tady další, jo, to je zase ten Milton, který misuje. Je to tady pěkný, je to tady pěkný. Hele, koukejte, to je zajímavý barák. Hodně zajímavá architektura. Tak se asi hrál těžký basket, akorát to vypadá, že ten koš... Zase, že tady někdo skáče tyhle tak 3 metry do výšky. Je to moc pěkný, koukejte na tu krajinu. Každopádně tenhle dům... Je vlastně, říká, že ten dům je stejný, jak se ho pamatuje. Jak o něm snila, jak se ho pamatuje, bla bla bla. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Takže jako děcko na mě ten dům působil jako nepohodlně, dá se říct. Nebylo mi tam příjemně, dá se říct. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. Že teďka v 17 letech vím, co ta slova znamenaly. Bojím se toho domu. Bojím se toho domu. Právě to, o čem jsem mluvil, no, protože vlastně celá ta Finchovská rodina poumírala nějakým záhadným způsobem a my jsme poslední z našeho druhu. Z našeho rodu. No nic. Tady zase nějaký další missing. A to je zase ten kluk, to je ten Milton, asi náš bratr nebo něco. Tak pojď, zasuň tam kluč. I hope the key might unlock the front door. It didn't. Takže to zase, že klíč nám je pěkně k hovnu, protože neotevírá přední vrátka. Prostě můžeme být pošťák. Looking in, I felt like the house itself had been waiting for me. Takže zase, že barák na nás čeká. Barák na nás čeká, dámy a páni, až se tam zastavíme, nicméně zdá se, že tady to nepůjde projít. Musíme najít asi nějaký další vchod. Nějaký další vchod, kudy se tam můžeme dostat. A my se tam se celý obejít nějakým způsobem. My budeme muset nějakým způsobem využít tu vrchní cestu. A nebo počkej, ještě se pám tady doleva, či co to je? Jo, je to levá strana. Pošťák Pet má náramný svět. Ale tady vypadá nějaká garáž a tam se asi taky nedostaneme. A možná tady to půjde dokola. Ohoho. Tady by to mohlo jít, čete. Dokonce je recyklujou, koukejte na to. Ha
Really? Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Jo, no to jako věřím, že jako děcko se senka dalo dostat mnohem lehčeji než teďka. Každopádně jsme prolezli nějakou škvírou pro psa, nebo... No, ano. Světlo už tady prý nesvítí od té doby, co jsme odešli. Nicméně furt se nám nějak nevysvětlilo, proč jsme vlastně odešli, proč jsme to tady opustili. Tady to vypadá nějakou dílnu v garáži, tady nějaký pochromovaný kola. Tady nějaký bávo. For the first time in years. Takže poprvé po dlouhé době. Cítil jsem se jako doma, no tak nečekaně. Takže vlastně v rodině byly jenom vzpomínky zůstaly. Co máme tady? Levis Finch. Narozen 1988, zemřel 2010, the beloved brother to Eddie, son of Down, great grandson to Eddie. Jo, takže to je náš bratr. Milovaný bratr. Nějakou záhadou umřel. Koukám, že Eliša tady furt zůstala. Aha. Takže jenom jedna restaurace donášela jídlo semka k nám, a to byly právě ty Číňani. To právě Chinese food. Or how after Louis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Except our cat, Molly. Ještě tady hodně žrali tuňáka. Musela být taky chuťovka. Já mám rád docela tuňáka, nevím co, vyčade. Mě docela tuňák chutná. The table was still a wreck from the night we left. It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Takže tu noc, co jsme odešli, tak ten slovo vypadal úplně stejně. Takže tady už je nějakou dobu prostě stejný bordel. Ty vám mobil tady je, dívejte na to. Nějaký iPhonearis. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it. Like a smile with too many teeth. Nic v domě nevypadalo nějak divně, abnormálně. Můžeme jít dolů, nahoru? Co to je tady? Barbora. No, počkej. Teďka musím nějak dobře zakroutit myši, vydrž. Musím to vychytat. Oje. Great grandpa Sven built a music box for Barbara. Along with the rest of the house. Dědeček Sven postavil pro Barboru tady tu hrací skříňku. Mom always told me to stay out of the basement. So I wasn't too surprised when the key didn't fit. Aha. Takže tady je cesta do sklepa. Nicméně klíč tam nepasuje. Protože máma nám to zakázala tam chodit. Co to? Cookie. Edie told me once that every finch who ever lived is buried somewhere in the library. Aha. Že každý z finchů má něco tady ve své knihovně. Nevím, co nám to jako mělo nastínit nebo říct. Slyšeli jste, že tam byly nějaký stepy. Tam byly normálně nějaký stepy, slyšeli jste to? After Milton disappeared, mom sealed up all the bedrooms. Sealed up all the bedrooms. Sealed, zapečetila, ne? Then Edie retaliated and drilled peepholes. Takhle. Že potom, co Milton zmizel, tak naše máma tady prostě takhle zapečetila ty místnosti. Nevím proč, aby se tam vlastně nikdo nedostal, aby se nějak prostě oddělili od těch lidí. Zajímavý. Koukám, že docela pěknou sbírku tady mají, různého bordelstva. Zase knížky a tady je Bigfoot. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Barbara. Počkej, Barbara. Počkej, Barbara je nějaká asi herečka. Nějaká herečka v Bigfootovi asi. Protože se na ně vlastně ptají všichni lidi. Tady právě její pokoj. Oje. Cookie. Barbara was a child star for 2 years. Until America grew out of it.
Takže Barburava už ve svých 2 letech jakoby hvězda. Tak tady je teda Sven, náš děda. The last time I was in Edith Senior's room, I was 10 and she was painting my portrait. Počkej, Edith? Tak, tak to není Sven, to je nějaká Edith. Jo, počkej, to je Sven a Eddie. To znamená, že Eddie je asi babička naše. A tady Eddie mladší říká, že prostě poprvé, co viděla babičku, že svou babičku naposledy viděla v 10 letech, když kreslila její portrét. A co je tady? Sam? Ne, to je Kelvin. To je Kevin. My grandpa Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. Oh shit, takže Sam sdílel svou izbu, svůj pokoj s bratrem, který byl mrtvej. Dokonce to trvalo 7 let. Oh shit. Co to kurva za jméno? As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. Gregory, ty vole, já jsem doma dysgrafik, já nevím číst. Nicméně... Čekám sakra na nějaký zvrat, něco, co nám trošku tady... Něco dohodí. Že to vypadá dobře? No, není to špatný, něco to vypadá... hele, ty akvárko, tam se pak podíváme. Tady je Molly. Tady je kurva Molly. Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947. Aha. Takže Molly se vždycky jevila jako nějaká přátelská kamarádka, akorát že trošku jako v roce 47 skapala, no. Že to je nějaká hodně stará paní, to je možná naše prapra. I spent a lot of time playing in great uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Je to, že to je jediná místnost, kterou naše máma jakoby nezapečetila. A jako malí jsme tady strávili hodně času, hráli jsme si. Lewis told me there were secret passages, but I never believed him. Light is under. Jo, že 21 mil. 20 000 mil pod mořem. Oh je. My mom was really good at keeping secrets. O, co to? Now it was wow. Už tady nějaká skrytá místnost, kterou tady měla naše máma. Reading this, maybe it sounds like I had a plan. Aha. From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Že tady prej už byl náš bratr Milton, který se nedávno ztratil. Nebo o kterém víme, že se ztratil jakoby nejpozději, dá se říct. To je nějaká skrytá místnost. Otázka je, co tady najdeme. Oh la la. Jo, to mě taky zajímá, jak se tohle všechno zeměnka dostalo. Tady teda to, tady se teda ta Molly. Peephole. Že jako malá jsem se díval tady přes klíčovou dírku na Mollyn pokoj. Tady najdeme nějaký tyhle prasárny strašný. No tady pitvala moje týmu, co ty hvězdy. 1947, dívejte se na to, kalendář z roku 1947. Wow. To bylo ještě... Že dokonce Edie tady strávila prej hodně času. To je nějaký zápisniček, Molly. December 97. 1947. Dear diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. Aha. Teďka hrajeme za Molly, nebo jsme pravděpodobně Molly. A to byl právě její deníček, píše tam. Že brzo bude po ní, ale že vám tady musí něco napsat. A že to všechno začalo tím, že ju máti poslala pro jídlo.
The gerbil food was dry, but I didn't mind it. Právě jsme tady sežrali mrkev králíkovi. Sorry, jako. jak je malička, dívejte se na to, ale já to umyvadlo nevidí. I kept eating and eating. Zubní pasta. Goodies. I ate a lot of things that night. To špendlíky? Co to? To bude sračka, čete. To bude sračka, blitka a všecko najednou. Then I heard chirping outside my window. Pak jsem slyšela chirping je skřepotání, nebo? Going back to her nest. I reached out for her. Oh! Mi zde se... I was a cat. Cože? Chtěla jsem pomoct ptáčkovi do svého hnízda a najednou jsem byla kočka. Okej. Okej, čete. To byl docela solidní tripec. I tried to be quiet, but the bird was really scared. Snažil jsem se být potichu, ale ptáček byl velice vyděšený. Ty vole, to jsou skoky. Ui! Takže řekněte mi, ve které hře si můžete zahrát za kočku? Jak hezky mňouká ještě. Těžko, že to není Calvin, aby se to úplně uchcávala. Asi musíme tady po té okenní římse? Ne. Tam to musíme teď. Ptáčku! Ptáčku, já nevím, kudy mám jít. Jak? Ptáčku. No já jsem věděl, že to musí takhle. Ohoho. Ty krutý. Musíme volkovat asi. Skočila jsem a mám si ho měla. Co to? Já si skočit na stůl, možná na stůl. Začala být unavená. Teď jsem byla na velkém stromu. All I cared about was eating that mama bird. Je to vypadá fakt krutě. I gobbled her up. And suddenly, I was an owl. First, all I heard was the wind. Then I heard little teeth nibbling in the grass. Proč kurva teďka lítáme v... OK. Že z kočky jsme se z nás stala teďka holubička. To jsou trckací králíci. Hezky! Hohoho! Swallowed him up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Teďka jsme odletěli, pak jsme získali něco většího, protože zdá se, že jsme stále hladoví. Já jsem si to s vámi hodil pryč. To vypadá víc cool bez mého ksichtu. A mama rabbit. Co to? A mama rabbit? Velký králíček? Králíček! She was almost too big to carry. I started choking,
but I couldn't stop eating. And suddenly, I was a shark. A najednou jsem byla žralok. Really, pičo? Tak to si děláš srandu. Pojď. To si děláš srandu, my hrajeme za žraloka teď. Posmít se žraločku, hopí. Udělej hezky hopí, no jo, vidíš jak to jde. Uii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 
ocean. Now I was hungrier than ever. Teď jsem byl hladovější než kdykoliv předtím. Takže právě jsme žralok v nějaké sladkovodní vodě asi. Nebo těžko říct, že to jsme. Nicméně vidím tady nějakou kořist. Ho ho ho. Juicy seals. Seals? Nom. I tore off her flipper and it tasted really good. Zdá se, že ploutve jsou fakt dobrý, nebo ploutve, tady ty vocasy jsou fakt dobrý. Chceš můj ksicht? Tak tady máš můj ksicht. Já mu tady klidně nechám, jako. Ňam. Po krvi musíme jít. Kam nám někde nám utekla ryba, já ho nevidím. A tam je ta svině. Žraloček má hlad, sakra. Žraloček má hlad! But I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. Potom to jsem otevřel svoje... Co to? Teď jsem byla bestia, cítila jsem lidi všude kolem sebe. Hoši, co to je za tripovou hru? Já jsem velká, pohybal jsem se velice potichu. Jsme tady asi někoho zbaštili. Ještě senka, jdem nahoru ještě. To vypadá jak nějaká party loď. To je krásný. Whee! Zase, že někdo vypil trošku moc alkoholu, než jeho tělo zvládne. Je, zase je ta super písnička. Může ho sežrat? Drunken sailor, what will we do with the drunken sailor early in the morning? Hej, my jsme úplně nějaká anakonda, nebo já nevím, co to jsme. Anakonda. Kde to jsem? Kámo, potřebuji tam hodit zpátečku. No, tak asi ne. Ty krávo. Ty dobrý psíško.
Co mám teďka udělat? No jo. Já jsem si pochutnal na jednom vožralovi. I'm Snake, follow me. A proč jsem předtím nešel sežrat? Teďka se tady krásně proplazil. Jsem se tady musel plazit znova. I was still hungry. Across the water, I smelled something new. Something I had to have. So I swam towards it. Že i po posledním pasažerovi jsem cítila hladová a voda nabízá něco nového. Tak jsem se tam vydala. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. Onto the sand, and then I smelled. Old pipe? Staré potrubí. Okej. Ola, dívejte, kam lezem. Co to? Co se to sakra děje? Jsem zhulený já, nebo ta hra? Stával jsem se blíž a blíž. A počkej, to je pokojíček od Molly. Koukejte. Ten Molín pokojíček. Ulala. All my stomach started growling. A všechny moje žaludky se začaly zvětšovat. Dostal jsem se od toho příliš daleko. I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Takže teďka mi chcete říct, že malá Molly byla sežrána tou potvorou, co zůstala u ní pod postelou. I can't describe it, but I felt like some part of Molly was still here. No, nevím, jestli tady je ta velká had, nebo co to je? Tak teď to z toho baráku jako padám. Molly's gerbil had a tiny bedroom with its own even tinier gerbil cage. Tak jo, zase, že osud Molly jsme si krásně teďka prošli nějakým způsobem, nicméně, co teď? Co teď? Musíme jako budeme projít... Yeah. Doufám, že s nás se kočka nestane. This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but mom didn't like bringing up the past. Tohle bude asi pokojíček té Edie. When we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. I spent a lot of time in great grandma Edie's room. A tak tohle teda pokojík naší prababičky Edie. We got along and it was a good place to hide from my mom. When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. She could have, but she didn't. Že Sven, ona říkala, že Sven zabil drak. Postavena v roce 1937, ty krávo, to je doba. One summer they evacuated the island, but Edie refused to go. For a few weeks, she was a celebrity. Že jednoho leta si měli všichni evakuovat na ostrov, ale Edie to zamídla a stala se z ní celebrita, protože tady zůstala. 72 let stará paní odmítla evakuaci, protože... A jo, tady byl lesní požár a díky tomu ona zamítla tu evakuaci, přestože tady byl lesní požár. Badass. Badass bába.
Tak, co máme tady? Didi gave a big interview about a mole man living under the Finch house. My mom was furious. Takže počkej, Evie udělala interview. Co je moleman? Moleman. Moleman. To je nějaká zrůda, ne? Moleman. Louis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him. Ještě zase nějaký Levis, někdo nový. Edie made me a new pair of gloves every year, just in time to replace the old ones. To je náš portrét, tady nějaká se Edie. Her room was like a museum. No, vypadá to docela jako staromódně. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune and misfortune. Aha, že my jsme byli jako známí za naše štěstí a neštěstí. Odin Finch buries the latest victims of the family curse. His wife Ingeborg and their newborn son, Johan. Ingeborg. Ingeborg je normálně jméno ženy, tyjo. Každopádně tohle Odin se jmenuje ten člověk, je nejstarší tady z rodiny Finchových, který byl obětí tady téhleté naší rodinné kletby, rodinného prokletí. To stejný vlastně jeho žena Ingeborg a jeho novorozený syn John. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. Mhm. Takže v lednu 1937 se rozhodl, že prostě odpluje společně se svým domem a se svou rodinou. A taky doufal, že prostě bude pryč ta kletba. Nicméně asi to nevyšlo. But 40 foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Počkej, but že Odin se utopil. Odin se doma utopil. Že 40 stop vysoká vlna. Spousty asi takže 40 stop vysoká vlna prostě Odina a ten dům potopila, dá se říct. Odin's daughter Edie with husband Sven and baby Molly step ashore on their new home, Orcas Island. A tohle je teda Odinova dcera Edie se svým manželem Svenem a to právě tou Molly, kterou jsme viděli. A oni se dělají právě nový dům v nějakým Orsh Island. Nicméně kletba si je očividně taky našla. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. A Odin byl taktéž první člověk, který jsme pohřbili v rodinné hřbitově. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. A jeho dcera Edie stále sněla o novém domě pro Finche. A tak to už jsme viděli. Jak se to dostanu ven? Můžu se to nějak dostat ven? Haló? Jo, takhle, dobrý. Dobrý, propustili mě. Whatever's wrong with this family, it goes back a long ways. A my si takhle děláme pěkně rodokmen, jo. Víme, že Ingeborg je žena od Odina. A teďka jsme se dostali až někde do roku 1937. Co pak to tady bylo za zvuky? Pak jsem to tady slyšel za prasárny, za těma dveřma. Tak, co ty máme dál pěkného? I hadn't thought of myself as Edith Junior for a long, long time. Takže to je nějaká videonahrávka, jsme se mohli přehrát, jo? Můžeš si to pustit? Even tak. In her 90s, sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. Cože Edie měla 90, vlastně došel 90 let. Wow. Wow. Tak to jo. Tyve, to v koupelně na zemi? Jebe vám to.
A to jsou ty painkillery. To ty sypačky. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. Aha. It was a pretty big trace. No to teda pěkně velký trace toto. A ty máme další deníček. There's a secret in the bathroom. By Sven and Annie Finchovi. Oje, jdem se pát na jejich deníček, co tam bude pěkný, jo. There's a secret in this bathroom. It's in the last place you would look. Aha. It isn't in the cupboard. In this book. To je zajímavý toto. A to je další secret místnost. Oh la la. To jsou měla tajnuskáři, tyjo, tady ta rodina. Calvin Finch. Kámo, synka by se teda nevezla ani za boha. Po co jdemš takhle? Whee! And fort. Nějaký pokojíček tady toho Kelvina asi. Co to je? Je krutý, tyjo. I knew Grandpa Sam had a twin. And that he never talked about him. Aha, takže grandpa měla dvojče a vůbec o něm nemluvila. To Commander Center, do velicího centra. No pojď. Jdeme se tam podívat. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. Hádám, že moje babička neměla rád historii o nic víc než moje máma. A tady je Kelvinova nějaká. Tady je Kelvinova nějaká, co to je vůbec? Nějaký deníček? How I want to remember my brother, by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. Oh je. Yeah. A teďka hrajeme za Sema. Já jsme se moje vzpomínce. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. Whee! Calvin always wanted to fly. Sam! Calvin! Woo! Coming! But that day, he finally made up his mind to do it. Že I told him going around was impossible. Maybe if I hadn't said that, my by poletíme normálně. And maybe he'd still be here. But I doubt. Woo! I think he'd already made up his mind. Je trošku fail. Tohle je Kelvin. A ten, kdo mluví, je Sam. Ten den se Kelvin trošku proletěl na houpačce. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. Takže tohle byl Kelvin, dámy a páni. Ten měl poněkud podivuhodný osud. Edie roped off Calvin's half of the room. Po pohřbu Edie roped up. Ukryla, zamčila, nebo něco takového. Prostě zatěla tady tu místnost, protože asi chtěla zapomenout na to, co se stalo Kelvinovi. Mom said Grandpa Sam enlisted at 18 and never set foot in the room again. Tak máme tady ještě. Olala. Co to? Ho ho ho.
Další secret cesta, hej. Co to pro boha je? Cože? Kámo, jít do tohohle baráku, upřímně, kdyby se šel takového baráku, jestli takové secret chodby. Opravdě, kdyby se šel do takového baráku, jestli takové chodby, tak se normálně otočím a padám odtama. Ok, co máme tady pěkný, jo? Ježiši, tak semka ještě nejdem, semka nejdem, na Big Foota se ještě necítím, ty vole. Každopádně, tady vypadá poněkud víc, a jste... Je to celkem k ničemu, a není tady aha. Takže, vlastně máma zamčela tady půdu, tam se asi nikam nedostaneme, nicméně tady jsme už byli, že jo. Tady to známe, takže musíme pokračovat tam k Big Footovi asi. No to potěž prdel. Jo no. Growing up, I always thought of Barbara as a child star. Tohle teda... I never thought about how hard it must have been for her afterwards. Tohle teda pokoj Barbary. Barbory, Barbary. Která byla jako malá hvězda, nicméně... Ona se dožila jenom... 16 let? Really? Jenom 16 let? Dreadful stories. Of all the stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one. Počkej. Po všech příbězích, že nějaký pravděpodobně asi nějaký tragický, něco tragického se jí stalo, protože to vypadá docela creepy. Old Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it the surprise ending of Barbara Finch. Časný konec Barbory Finchové. As a child star, Barbara was famous for her scream. Now at 16, she was all washed up, a has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Getting better? I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm hearing frustration, but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orca's Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right. Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be back in a sec. 20 minutes later, Rick hadn't returned. So Barbara went to look for him, right on cue. She reached for the music box. And as she wound the key, she listened for Rick, but the house was silent. Rick? She found Rick's crutch and imagined the worst.
Oh la la. The gang's leader is the infamous Hookman Killer, Dr. Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. To je krutý toto. Já ani nejdu tam, tyjo. To je zajímavý. A kurva. Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and you... She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the late, late picture show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. Doufám, že chápete, o co tady jde. Aspoň trošku. Každopádně tohle je hodně zajímavý. Ty prostě chodíš v komiksu. Teďka to ovládám já prostě. To je pecka. With a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barbara turned, saw the hook man, and was speechless. He was quite smashing. Listened for his breathing, but all she heard was... kind of monsters they were, and she realized what was about to happen.
She was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. I wasn't there myself, but I hear Barbara was magnificent. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same night. And little Walter? Hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard. But that's another story. As for Barbara, tucked inside the music box is all they ever found of her. Her ear. Now that's what I call a real eerie tale. Edie told me all Barbara wanted was to be remembered, as absurd as that comic was. Maybe what Edie saw was a happy ending. Tak tohle bylo hodně, hodně zajímavý. Tady normálně byl The Hookman. Hashtag Freddy Krueger, ty vole. Wow. Co se tam stalo? Ono to vlastně začalo tak, že ta Barbara už prostě byla starší, už jí bylo 16 nebo kolik si. A už prostě neměla takový ten dětský křik, co se jim prostě líbilo do toho filmu. Kvůli tomu křiku vlastně ona byla slavná. A oni se snažili ji nějakým způsobem dostat zpátky. No prostě nějak dostat to zpátky do té křičící formy, jestli se tak můžu říct. A pak to dělali různý píčoviny a jedna z nich byla to, že se snažil ten Rick vyděsit. Což se mu teda nepovedlo, Barbara ho natáhla po rypáku. Teda Barbara. Jo, Barbara ho natáhla po rypáku. No a pak prostě uspořádali takovou oslavu, prostě chtěli vyděsit. No ale to nedopadlo tak trošku podle představ, protože tam Barbara jako trošku hodně víc zakřičila. No ví, co jí tam udělali všecko za pracárny. A vlastně policie pátrala po tom, co se jí stalo. A jediné, co našli, bylo prostě to ucho v té hrací skřínce. Wow. Dost brutální, čete. Bigfoot going wrong. To bylo dost brutální. Hodně, hodně brutalitka. Cože? I guess now I know why mom didn't like me playing with the music box. No, teďka si chápu, proč naše máma nemá ráda, když si hrajeme s tou hrací skříňkou. Znásilnění do ucha. Fuj. Tak jo, a kurma se vydáme mi teďka. To bylo... Kelvina jsme už prošli. It's funny. All those times I played with the music box and never found the basement key. Jo, no. Tak já jsem mohl najít možná ten klíč do toho, no, do toho basementu, to je pravda. To je pravda. Musíme zjistit, co se ve sklepě děje. Zaprasáli se tam není nějaká holka v mým sklepě. Tak. Give me the key. Proč mi to nejde z toho vydělat? Ha? A konečně se mi to povedlo. Tak. Ale s kou zapadem řezníkem.
Jo, tak to jsme teda viděli v tom, no. V tom fairy tale. A tady už je zase dílna pana Suena. Mom said the basement was off limits. Unless I wanted another tetanus shot. I saw Edie sneak down to the basement once, carrying packages. Často jsem viděl Edie, jak se senka plíží. Maybe she was hiding presents. A přenáší nějaký balíčky, možná to byly dárky. It turned out she was hiding a lot more than that. Wow. Zdá se, to schovávalo mnohem víc než jenom balíčky. Oh shit, mate. I remember asking mom once about where Walter had gone. Wow. She said after Barbara died, he got as far away as he could. Tak a teď o tom Walterovi, o tom bratru, mladším bratrovi Walter, od Barbara. Prej potom všem zmizel, jak nejdál to šlo. Otázka je, jestli je to pravda. Co toto je? Hele, tohle je... Ale nějaká Voltrova skrýš tady. A on umřel v roce 2005. To znamená 45 let. Po své sestře. Že on žil tady. On žil tady. Zakomplexovaný a omezený asi. Ten měl nakreslený... Ty vole, to je prostě jak život některých streamerů, ty vole. Takhle zalezdí někde ve sklepení. Tady mají zhruba představu o virtu o real lifeu. Ještě mu tady chybí nějaký kompl pořádný. Goodbye everyone. I can't believe I've been down here for 30 years. 30 let tady bylo. On that first day, after the shaking started, I didn't think I'd survive a week. Že první den potom, co začalo nějaký zemětřesení nebo nějaký třepání, jsem si myslel, že ten nepřežil díl než víkend. But after a few days, I settled into a routine. That's what kept me sane. Po několika dnech mi to přišlo jako rutina. Living for today. Měl jsem plán, podle kterého jsem žil ze dne na den. I always expected to be dead tomorrow. Vždycky jsem představoval, že další den umřu. To je zábavička, to je zábavný život, Voltre. Počkej, potvor příšer na druhé straně dveří se začal chovat normálně, skoro přátelsky. And then one day, everything just... Ale jednoho dne všechno najednou přestalo. Končilo. Whatever that thing was, it was gone. A to bylo, co to bylo, je to pryč. Or maybe I just got tired of being afraid. Možná už jsem začal být... The longest in 30 years. Jure, teďka jsme to úplně překlazili, to byl překlad. Takže páně zdravíčko. Takže tohle byl nejdelší víkend za 30 let. Už jsem měl dost čekání. Chtěl jsem odejít, dokud jsem ještě mohl. Už asi byl starý. A už na to neměl ty performance. Aby se dostal pryč. Když se borec rozhodl, že na čase hodí troha. I know it's out there somewhere. Věděl jsem, že to je někde venku. Whatever killed Barbara. Cokoliv zabil Barboru. And Molly. A Molly. And Calvin. A Kelvina taky. Maybe this is all a mistake.
Možná je to všechno chyba. But I need to stop living the same day. Ale potřebuji... Even if it kills me. Ale potřebuji žít ten, potřebuji přestat žít ten stejný den. I přesto, že mi to zabije. I'm ready for it. Ať je venku cokoliv, jsem na to připravený. Especially the food. Všechno si to zasloužím, speciálně jídlo. Nevadí mi, že to... Že po všem tom odcházím. Že po 30 letech, dámy a páni, opouštíme náš gaming house. Opravdu? Opravdu, Bartoška? Ježiši. I can't believe my mom never told me he was down here. A právě tady Walter po 30 letech vylezl, ty vole, ze svého gaming houseu. Podíval se na slunko, to tak ozářil, že ho prostě přejel vlak. Wow. Já jsem čekal, že tam bude, ty vole, nějaký predátor, alien, cokoliv, ale prostě, ty vole, vlak. A umřel právě, že nám byl 6. Máma nám o tom nikdy neřekla. GG, well play, no. Jak říkáte? I'm sure my mom was trying to protect me. Jsem si jistá, že moje máma se nás snažila ochránit. No, nevím. Open! To je strašně zajímavý, tady to chození. Tak. Hopsni tam. Tak. Možná se obává, aby se nedopadla jako Walter. Ani ty mi neřekla o chodbě pod barákem. Nikdy jsem si nedokázal představit, co všechno toho schovává. Nechci dělat ty stejné chyby, co ona. Pohřbít něco, co je ještě živé. Tak jo? Vypadá to, že... I thought it was time I heard the stories for myself. And found out what happened to everyone else. But now I'm worried the stories themselves might be the problem. No, to si teda píš, že by to mohlo být problémy. Maybe we believed so much in a family curse. Možná věříme příliš v naši rodinnou kletbu. Možná jsme to udělali skutečné. A tady je udělaný pomníček pro pana Waltera. A toto je hororovka, nebo hele, to je takový... Měl by to být spíš takový jakože walking simulator. A jsou tady dobrý jakože creepy pasáže, to je takový zajímavý. Nevím, jestli bych tohle měla napsat. Určitě to napiš. Maybe it'd be better if all this just died with me. Možná bylo lepší, že všechno zemře se mnou. But I thought you should know about your family. To je pravda, no. Měla bys vědět o své rodině. And the history you're a part of. A historie, které se součástí. To vypadá, ale to je fakt krásný. Hodně zajímavá hra, chat. Co myslíte, jak se vám to líbí zatím? Abych byla čestná, cítím se mnohem víc ztraceně než kdykoliv předtím. I think the people in these stories believed them for what that's worth. Tyjo. Krásný. Je to prostě něco naprosto jináčeho, než tady hrajeme obvykle. Chtěl jsem to zkusit. Ale líbí se mi, zatím to na mě působí fakt dobře. Pojď trošku chill tady. Chill s čadem. Hele, ještě na vteřinkový držte, aby jsem potřeboval malinkou upravičku tady ještě u sebe v X-Splitu.
Jenom malinerenkou. Fakt jenom malinerenkou. Co to? What remains? A Fury je pán. Sam klidně nech. A já stavu kolat. Ojej, to bude průser, Fury. To bude průser, kamaráde. Ale bude to po piči. Bude to průser a zároveň to bude po piči. Tak, já ještě potřebuji něco malinko prohodit. Hotkeys, switch to scene 1. Že místo 10 tam dáme 11. Tak. Scéna 2 dáme na F4 třeba. Necháme tam F4. Tak. Tak. Já myslím, že by to mělo fungovat. Mělo by to fungovat, doufám, nějakým způsobem. Aspoň teda doufám. Tak, jdem pokračovat. Omlouvám se za menší zdržení. Jo, dobrý. Parádička. Tak jo. Tak jsme si krásně obešli barák tady spodem. That history of imagination and stubbornness and madness. Any of it seems possible. Nic z toho se neví jako možné. Hezky. And open. I think we've been surrounded by death for so long, we've just gotten used to it. Myslím, že jsme byli tak dlouho obklopeni smrti, až jsme to začali používat. Která rodina by postavila první hřbitov? Předtím, než by postavila dům. Tak pravděpodobně dojdeme k našemu hřbitovu. Jo, tady je naše cementérka. Tady je co... The pet cemetery may be more uncomfortable than the human one. Tady je celá generace. Celá naše generace Finchů. Bailey, Chatsy, Oliver, Shadow, Christopher, Bob, Purpy, Lupri, Zupri, Chirpy, Burpy, Charlie, Coco, Zoe, Tracker, Daisy, Lucky, Luki. Ty krávo, to jsou. A tady... Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery. Jak si jak máme? Ale pohodička, pohodička. Dneska byl docela dobrý den, no. Molly Finch. A tady už je ta naše, tady už je ta naše generace, nebo ta rodina, ze kterou je tady obeznámena. I'm sure Odin's monument had been Edie's idea. My tady... mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away. A tady je teda Odinův monument, toho prvního z rodu Finchů. To já se podívám taky na druhý břeh. Ukáž. Edie said she dreamed about the old house every night. A to je ten jejich starý dům, tady toto. Aha, aha. A právě Edie postavili tady ten novej. A tohle je ten starý, který se potopil společně s Odinem. Cool. Jako popravdě nevím, jestli dobrý nápad stavět hnedka. Nový barák stavit prostě hnedka naproti tomu starému. Ale okej. Okay. Proti gustu. Edie's side was always easier for me to understand. Edie na stranu po mně vždycky byla lehčí na pochopení. Jo, teď mě fakt zajímalo, jak to dopadlo s tou našou mámou. Aha, že právě naše máma ztratila svoje dva bratry, Levise a Sanjaye. A proto se nás snažila co nejvíc ochránit. Je to tolik... Zajímavý, tyjo.
But looking back on it now, if she told me there was going to be so much climbing, I never would have come when I was 22 weeks pregnant. I never would have come when I was... Nikdy by se mi nepřišla, ani kdyby jsem byla 22 týdnů těhotná, okej. Okay. Kdyby máma řekla, že tady to je klezení, tak by se nepřišla, ani kdyby jsem byla 22 týdnů těhotná. Okej. Okay. Zajímavý přirovnání, nebo pořekadlo, nebo prostě kurva, nevím, jak se tomu říká. Nicméně. Nikdy se nepotkala pradědečka Sema, ale myslím, že to má hodně společného s naší mámou. They were both pretty intense. Oba byli poněkud zajímaví. Ale to je teda Sem. Spent his life shooting photos, but mom said he got nervous being in front of the camera. I guess we're all afraid of something. Takže instead of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it. Že jsem často udělal fotky, nicméně máma nám řekla, nebo máma říkala, že byl jako nervózní, když se fotil. A jsem k tomu dodala, nebo dodala, byl mluvit jako holka, dodala jsem k tomu takovou poznámku, že každý z nás se něčeho obával. A byl to teda lovec asi. Hele, kvůli kocourek mourek version 2.0. Jo, on byl možná nějaký soldier, dívejte na to. Možná. Možná kdyby jsem si chtěl přečíst tady toho, co bylo u toho Jelena, tak by mi to třeba něco o tom řeklo. Nicméně já jsem nedokážu soustředit na dvě věci za raz. Kai. Airline tickets. Kde je kurva Kai? Nevím. Asi možná nějaký jeho kamarád z války, z vojny. Kdo ví. Jak, a tady nějaký jsem jeho... textový dokument. A selfiečko. Dawn, I promise you'll never forget this weekend. Yes, sir. These memories are going to last a lifetime. Mm-hmm. Am I going to have to shoot anything? It's a hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged. Perfect. Jak můžeme takhle krásně fotografovat? Okay, got it. Odin Finch Park. Just be careful. A camera's older than you are. A tady je právě se svou milovanou. Definitely should not have drunk all that coffee. Hey. Keeper. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Don. You'll need to remember this stuff if you want to survive. I'll be fine, Dad. You know who else thought he was gonna be fine? Some guy who died. Don, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. Doesn't being out here make you want to chill out? Well, to tell you the truth, I haven't been out here in 20 years. Ohoho, taková kulovnice. Takže pak jsme na nějaké lovecké výpravě společně s naší dcerkou. Last time I was with my brother Calvin. Don, don't you think you could find something more interesting to photograph? A jo! Já si říkám, sakra. Your grandpa's friend taught us how to fish. How to build a fire. Teďka jsme jako by ta dcerka. Já si říkám, že tady je nějaký borec. With deer everywhere. I bet if I could remember where that trail was, we'd spot a buck for you in no time. Give me a minute to check the map. No, checkni tu mapu. You don't need to waste any more film on me, kiddo. Tak jo, tak já už ti nebudu fotit, promiň. Jo. Fotíme si rybářský pruty. Ale nevím, kolik jste teďka na Steamu, moc ne.
No tak co vymyslel, statíku? No, dělej, už to vymysli. Já jsem tady vyslafičkoval snad úplně všecko. Hello, srnec. Good eyes, Don. Before you take the shot, let me get a picture of you. Byl srnec nebo... Dad. Oh. Jaká jsem zase tatík? Nevidíš, už to... Už to Amy, už to Amy, koukejte na to. Don, you don't... Great shot, Don. Cože? Ona to, trefila. I'm proud of you, Don. Always remember that, okay? Wow. Tak krutý. Dad, it's twitching. I think that's it's totally normal, Don. Just focus on the camera. Try not to think about it. Dad! Oh! Cože? Ne. Že já sakra, proč jsi mě fotil? Já se cítím strašně špatně, jsem to zavinil já, ale ne, to byl skript, za to jsem nemohl. Každopádně zdá se, že se netrefila až tak dobře, jak by měla. A srnec ještě naposledy se sebou cukl a zhodil tatíka do vody. Z Batman. Že takhle umřel strejček sem, teda praděda sem náš. US, jo, on je US Marines. On je mariňák, nebo byl mariňák. Říkám, proč jsem tam viděl ty ty chujovinky z té války, z té armády. Tak jo, co teď? Kam se vydáme teďka? Jaký další osud naší prokleté rodiny poznáme? Ale asi není nic, co udělat dál. Vlastně musíme zase dolů, co? Je pravděpodobně nějaký foťák s velkým týmem. S velkým zoomem. Aha, tady je nějaká místnost, ale bych si toho nevšiml, ty očere. Olala. To vypadá jak nějaká, to je někde u střechy asi tohleto tok. Tady asi řešení topeně takový hovadiny. After Sam died, my mom and Edie got really close. They'd both lost a lot. Potom co jsem umřel, tak moje máma společně s Edie si byli velice blízký, protože obě něco ztratili. Co to? A tady už je Gregory. Tady je nějaký Don. Until Don tam je. A kdo byl sakra Gregory? Rice flag. Zvednout vlajku v 7:30. Snída svačina v 8:00. Quiet time. Tichý time prostě. Já počkejte, ne, to není quiet time, jakože klid, polední klid, že jo, si to pamatuju dobře. Takže povinnosti, Dawn, sweep, trash, guess mop. ten má čistit podlahu, ten má sweep je co, sweep je, plus. Svete, nebyť píča, nespomenu si, to je jedno. A Greg má být dítě. Rutiny, jump rope, jumping jack. Hele, ten Führer tady normálně mají tréninkový plán, ty vole. Run to mailbox and back. Zajímavý. Push-ups, 100x push-ups. Ground cheese, 100x. Je lezecká stěna, ty vole. Ty měli krásný dětství.
Jo, dáme si... Time, it was as far away as she could get. Dáme si na mají lezeckou stěnu tady. Oje. Oje. A tady je pokojíček. Tak to je pěkný. To je moc pěkný takhle. Moc hezky udělaný. I can't imagine what it was like for her to lose two sons after she'd already lost two brothers. Nedokážu si představit, že ztratila dva syny potom, co ztratila dva bratry. Počkej, ne, ještě nejezdí dolů. Oh, shit. Jsem se chtěl podat ještě na tam tu jednu věc, tam byla ještě jedna věc. A mě trošku nenapadlo, že to hnedka si jdeme jak hasiči dolů. No počkej, dáme si stěnu ještě jednou. Tak. Nebo ještě nějaký srdíčko. Down Sen... Don Sanjay... Sanjay? Don Sanjay. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Že náš tatínek se jmenuje Sanjay, aha. Okej. Okay. Teďka jsem teda pohledal na toho syna. Gregory. Gregory. Je ten umřel asi hodně malý, co? Ten žil jenom rok, Gregory žil jenom rok, tyjo. Wow. Divorce contract. Divorce je rozvedený, myslím. Divorce je rozvedený. Sam Finch. Důležité. Počkej, nečti to, já si to chci přečíst. Lawsuit has been filed against you, you have... Máš 20 dní na to, aby si... Bla bla bla... Jo, takže Kay Sarkle a Sam Finch se rozvedli, okej. Okay. Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. He, kde jsme Gregory, kde jsme Mimčo? I think he saw things the rest of us don't. He saw things that the rest of... Myslím si, že Gregory viděl něco, co ostatní z nás neviděli, někteří z nás, jakože hodně z nás nevidělo. Co to je? Co to? Prostě tady hrajeme s žabičkou. Aha, teďka mají rodiče nějaký problémy mezi sebou. Potom byl právě ten rozvod. Ty jo, počkej, já si to musím dát. To bude krásný takhle. Hodně připomínal Kelvina. Postaně vzpomínky na něj. Ty kráso. Je dobrý trip toto. Žabička kuňkalka. Uí! Krásný, co? Vzpomínáme si na náš childhood. Whee! Co to? Whatever it was, he saw. Ať to bylo cokoliv to, co viděl. Whee! Co to? Ne, žaby. Máme tady velkou verlibu. Ty krávo, to je koupil životní normálně. Uii!
A takhle jste Gregory asi zabavovali, že jste jeho rodiče hádali ohledně toho rozvodu. Uiii! Víc panáčků! Já chci víc panáčků! Uiii! Opravdu nechápu, co tady pointou, ale... Je to naprosto úžasný. No počkej, mám skočit na to. Musíme to natajmit, čate. Ještě kousek! Musíme se tam dotlačit tu verlibu. Dívejte se na to, jak to vybrejním teďka. Teď to čekuji. Calculated as fuck. Nice. But I'm worried about a baby being too happy. But I can feel him slipping away. Push it all. Sorry about that, Gregory. I know you did everything you could. Maybe if I hadn't called that night. I don't want Gregory to hear this. I wish you could have told us. I ještě jednou. Že Gregory si to prostě kompenzoval, no, ty rodinné hádky. Aha. Naprosto chápu. Asi naprosto chápu, co se stalo. Můj trip ještě nekončí, Koli. Můj trip teprve začíná. Děcko se nám prostě utopilo. Rodiče retardovaní se stále hádali. Máti nehlídala děcko, protože jí furt volal otec. A špatný to s nima je. Nicméně. Ta hra je prostě psycho, Koli. Ta hra je prostě psycho. To nemáš šanci nějak pochopit. Tohle byl nejmladší, jeden z nejmladších, který v rodině Finchů. Pan Gregory. Každopádně šílená hra, jako co si budem. Mucho interesujúce. Nevím, jestli se vám to líbí, čete, ale pro mě to něco naprosto jinačího, takový jakože zkušenost trošku jinačí. Dick. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Was born a year later. Že naše máma se přestěhovala, no ne, byla v Indii, aby tam učila anglicky. A teďka já tady řeším nějakým Levisovi. Že vlastně potom, co náš otec umřel, tak naše matka nevěděla, kam by nám šla. Dawn. Levis Milton. Tam je dokonce... Takže že měl nějakou dokonce svou zahrádku, dívejte na to. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. Je prostě kolos ten barák normálně, dívejte se na to. Kolik je tady možností kam jít.
Tak. Things were good. Almost normal. Zdá se, že tady naše máma možná učila. Fact or fiction, skutečnost nebo fikce. To mě taky zajímalo, jestli tahle ta hra skutečnost nebo fikce. Je učila ty svoje děti, pravděpodobně. Edit. But it didn't last. Scientific method. Question. Hypofyza. Zajímavý, to je zajímavý. Olin, tady dokonce něco Olin, nevím o tom našem prvním předchůdci psaný. Kingdom, class, order, gens. Co to? The beginning of the end was Milton's 10th birthday, when Edie gave him a castle. Počkej, cože co? Na začátku was Milton's... Dostal hrad? On jako dostal takový za svůj hrad, jo? Co to? Co to čete? I think Edie was happy to finally have another painter in the family. On byl jako nadějný malíř, jo? Zajímavé. Měl ten byl malíř, člověče. To je pravděpodobně nějaký zase vzpomínka, že se máme, co tady ještě má, Milton. Ty, ale to je pěkný. To je moc pěkný, koukejte na to. Milton Finch in The Magic Paintbrush. Milton Finch a jeho Magic Paintbrush. Oh, to je pěkný, to je dobrý. Byl mi 4, když Milton zmizel. Mom spent months searching for my brother. Then she sealed the doors. Máma strávila měsíce hledáním. Rádím na mých bratrů a pak tady takhle zapečetila ty dveře. Cokoliv Milton udělal v baráku, máma to nepustila ven, nebo ne to, víte co. Nějak to nedala pryč. Ty, jak se pojáme sem? Mom definitely blamed Edie, but I think Lewis blamed himself. Že máma pomlouvala Edie, ale Louis. He just spent more and more time in his room until mom got him a job at the cannery. Louis pomlouval sám sebe. Trávil tady hodně času. Ty vole, tady senka se asi nedostaneme jen tak. Vypadá to, že zdejší žebříky nefungují. Vezmeme asi turma, což? Oje. Teda má jak to nějaká loď tady? Čím to na to? Ta vodárka tam, oh la la. Lewis's room smelled very, very familiar. That part of him lived on. Lewis. Tak ten tady má rozhodně počítač, ten tady má záznamník. Lewis and I spent a lot of time playing games together, but he was surprisingly bad at them. He died a lot. Hodně umíral v hrách. Ten je jak já, taky hodně umírám. Má to tady moc pěkný borec. Dawn Finch.
Greater Seattle. Dear Mrs. Finch, as Lewis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Newly sober, I believe Lewis first noticed the monotony of his daily life. Aha. Takže Lewis. Takže počkej, Don je otec od Lewisa. Lewis, Don je otec od Lewisa. A právě tady Lewis má nějaký problémy díky tomu jeho životu. Ježiši. Jdem porucovat ryby. Hoho! In our sessions, I saw the same behavior. His mind began to... Jeho mysl začíná být... Wonder. Wonder? Podivná? A právě pracuje tady v tomhletom, kde se zase zpracovávají ryby, že jo? To na něj asi má nějaký špatný vliv. Hezky, dívejte. A teďka je Cože, to si děláte srandu. My normálně chodíme v nějaké videohře. Zároveň tady porcujeme ryby. Představuje si labirint. Cítí jeho cestu. Prané. Něco se pohnulo. Netopíři. To jsou žáby, nějaký ropuchy, myslím. Things that have not names. A věci, které nemají jméno. He knew it was all in his head. Věděl, že všechno je jenom v jeho hlavě. To je zajímavá mechanika jak svině. But he took it very seriously. A bral to velice vážně. I had hoped he'd find himself. Doufám, že našel sám sebe. But he found something more. A on našel něco víc. Tyhle to hraje nějaký Diablo, ne tady? Tak jsem se o něj bála. Daydreaming at the cannery. Snilo. Jak v té práci. Mluvil jsem s jeho zaměstnavatelem. Model employee. Focused. Jakože byl hodně, ten zaměstnavatel říkal, že byl jako soustředěný, že to byl dobrý pracovník. Like a whole new Lewis. Jak působil, jako kdyby byl novej. So I let him go on. Že jsem ho nechal v tom pokračovat. Dokonce jsem ho i povzbuzoval. It seemed very promising at first. Jevil se to jako velice, nevím. Říkal mi, že jsi našel nového přítele. On the edge of a city, he named Lewis Topia. Na okraji města mu dal jméno Lewis Topia. He built the city up slowly, brick by brick. Stavil si město pomale. Kostku podle pokosce. Tyhle ty hrál Minecraft, ne, borec? Then he made musicians. Potom postavil muzea. Ta muzea, ty vole.
Nějaký hudebníky, musicians, spíča. And songs for them to play. A písničky, které oni hráli. We talked about starting a band. Mluvil o začátku skupiny. And he was always humming something. Every day his imagination grew stronger. Ty králo. Tady to žije, ale žije. He no longer spoke at the cannery. Přestal mluvit v práci. Trapping was as reliable as ever. Then one day it struck him. Struck je zaseklo, nebo tak něco. Even the stones under his feet were all in his imagination. So he could do whatever he wished. Mohl dělat všechno, co se mu zlíbilo. He held an election for mayor. And he won. Ty králo. They begged him to stay, but his mind was already wandering. Takže to v tom městě, v té Lustopii, který on celý vymyslel, ho drželi, aby tady zůstal, ale on prostě, jeho moc nechtěl stále cestovat. Ty králo, co se to pro boha děje? New Louisville. New Louisville. Že další město si udělal. St. Louis. St. Louis. St. Louis je dokonce opravdu město v Americe. A byl úplně mimo realitu. Nekrytý. Ohně rybo, nevidím. Minneapolis. Even as his mother pleaded with him, part of Lewis kept sailing on. Trošku hodně auták. Že jednoho dne nedokázali ani dom z té práce. I přestože máma prostě nabádala. A on byl úplně mimo. On furt tady plul na lodi. He heard rumors of a... handsome queen, beautiful prince. Tak jsme to použili, že jo, to je asi jasná volba. Handsome queen. Jo, to je trip tuto. Ready? The queen was on her own quest for... Radiant rainbows as sinister serpents. Serpents jsou takový ty potvory, co vytáhl z té vody. Tak to jdeme na rainbow, že jo? Radiant rainbows. Ups. I missed that one. Yeah, boy. Čistý průstřel. Oje, nesmíme to zhodit. Takže silver harp, to je nějaký zvon. Tady electric sitar. Tak to jdem asi semka spíš. Electric sitar. Teda zvon harfa, jsou piča. Top songy jakože. A stále... It led him to a golden palace east of the sun and west of the moon. His chase the... Jo, cesta ho dovedla až do paláce. His logic remained sound. Ty králo. He knew the world was all in his imagination. Viděl, že celý tenhle svět je jenom v jeho představivosti, jakoby. Co to hrajeme za hru, čete? But he was so proud of having created it. Ale byl hrdý na to, že ten svět vytvořil. In his own eyes, he'd become something greater than a king. V jeho mysli byl něco většího než jenom král.
Něco lepšího než jenom král. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. And then it struck him that the real Lewis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. Že v tom jeho záseku byl, nebyl Lewis někdo, kdo prostě katuje hlavy rybám, ale někdo, kdo stoupá po schodech do paláce. I was hard to agree with him. Teďka jdeme z práce pravděpodobně. To je naše skřínka. Began to forget the world we know. Za chvilku začíná zapomínat svět, který my známe. I think it pained him to remember Lewis, the cannery worker. He began to despise the man with a royal contempt. I still thought I could save him. Stál jsem si myslel, že ho můžu zachránit. Já srdečně nemluvím moc, ale... He was being crowned king over all the lands of wonder. Že potom všem nám řekl, že byl korunován na krále všech těch zemí, které už si udělal. The palace would be packed with his companions. Vás byl plný od těch přesnuhovačů. To je dobrý trip, hoši, čete? Ty krávo. Ona čekala a držela jeho korunu. Zbývala pouze jedna věc na udělání. Ohnout jeho hlavu. Ne! Já vím, co se stane. I think you know. Mrs. Finch, your son was a kind man who will be missed by all of us who knew him. My brother was really cool. I wish you could have met him. Tak tohle bylo dost solidní. Prostě borec, autista totální, sněl o nějakým imaginárním světě. Pak místo ryby usekl svou hlavu. Dobrá psychověc, ty jo. Dobrý psíško, čete. On the way back from Lewis's funeral, my mom told me to start packing. She waited until the day before we left to tell Edie. I'm not sure if she wanted to make it easier or harder. I wish we'd stayed. But I understand why we left. Tohle už je pravděpodobně místnost Edith. My mom ended up leaving everything behind. What happened that night had been coming for a long time. To, co se stalo? Možná to mělo přijít dříve.
But it had to end one way or another. All that's left now is to tell you about that last night. Všechno, co teďka zůstalo nám napovíc, co se stalo té noci, když jsme odsud odešli. That whole last day, Edie just watched us pack and didn't say a word. Until supper, when she raised her glass and said, to our final night together, and all our final nights apart. Grandma, you know what I said about alcohol. Some of your medications are very specific. I left a present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now. I'm sorry, you're right. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last... I'm not leaving. Edith, you're excused. The power had been shut off that morning, but Edie always had plenty of candles. When my mom sealed the library, I don't think she knew about the other entrance. Máma neví o dalším vstupu. Každopádně, co tady teďka jde? Jsme u poslední večeře. My jsme společně s přeživšíma a právě se chceme další odstěhovat. Ale stará bábuška nechce. Bábuška Pekitová. A teďka se tam ty dvě asi hádajou. Myslím, že se bojíš, že to neskončí, že opustíš barák. Edith has a right to know these stories. My children are dead because of your stories. I think it's best if Edith and I leave tonight. We'll have the nursing home send a van for you in the morning. Okay? Pošlo babičku do nějakého domova pro prostě pro starý. Dear Edith, there's so many stories I wish I could tell you, but there's only time for one. This is about what happened on the night you were born. That night, the tide went way, way out. It was the first and last time I ever saw the old house aground. There'd been an earthquake out in the middle of the ocean. They called it the lowest tide in 1,000 years. God, it smelled awful. No, I've seen that house every day of my life. Takže tohle je noc, kdy jsme se narodili, to už mi tam bylo psaný. Právě tohle je poprvé, co tohle je naposledy, co babuška viděla. Starý barák, takhle. Takhle, ne pod vodou. V průběhu té cesty k tomu baráku ztratila cestu. Nevěděla, kam jde. Měl jsem se otočit na zpátek. For a while, I wandered. Chvíli jsem bloudila. I started seeing things. Začal jsem vidět věci. Things I'd forgotten had ever existed. Věci, které jsem zapomněl, že vůbec existují. A poté, co jsem je viděla, tak působili jako staří přátelé. Okay. A jo, my jsme jakoby v tom starém baráku, proto ona se jako vzpomíná na věci, které si nepamatuje pravděpodobně. Nebo který dlouho neviděla.
A nebo jsem se k ním jenom vracela. To je zajímavý. Hodně zajímavý. Things I can't explain, but that I need you to try and... Edith, what are you doing in here? It's mine. Edith! Mom, you're gonna rip it, let go! I kicked and screamed, but... Mom dragged me to the car. I never saw Great-Grandma Edie again. The next morning, the van came to pick her up, but she was already gone. After that, we moved around a lot. We both tried to make the best of it. A few years went by. My mom didn't like to talk about it. But she started getting sick a lot. The rest happened pretty quickly. She got better for a while, and then she didn't. Dawn je ta máma, já jsem takový retard. And then I was alone. The last Finch left alive. Until I found out about you. I'm still not sure what to tell you about all this. If we lived forever, maybe we'd have time to understand things. But as it is, I think the best we can do is try to open our eyes. And appreciate how strange and brief all of this is. This journal was supposed to be for you. But now I hope you'll never see it. I just want to meet you and tell you all these stories myself. But I guess if you're reading this now, things didn't work out that way. This is where your story begins. I'm sorry I won't be there to see it. It's a lot to ask, but I don't want you to be sad that I'm gone. I want you to be amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Good luck. Wow, síla docela. Dan Holigan's Engineer. Já se pak musím podívat na internet, jestli to není podle třeba nějaké skutečné události, protože to vypadá fakt zajímavě.
A skončilo to tak, že i ta Edie, tady tahle ta umřela. Umřela. Ale zůstalo po ní dítě, který to všechno přečetlo v bloku, v deníku, který ona napsala. A to je prostě o tom osudu tady té rodiny, o tom prokletí. Babička umřela vlastně den na to, co jsme se odstěhovali. A máti začala být nemocná. A pak už to netrvalo dlouho, že jak tam byl psaný. The Finches. Pěkný to bylo to. Moc pěkný. To už je vše? A tady už se dám titulky, že jo? Jo, dobrý to bylo. Zajímavý. Tak ono to není jako moc horor, to je takový walking simulator, který vám prostě vypráví zajímavý příběh. Jo, líbilo se mi to. Bylo to špatný.